Tak napojil se nám Mr. L. Je to jakože Lixi, nebo že jsi Elko? Nevím, že jsem L třeba. Jako jo, asi dělovec. Ne, já budu na to bezlej. Každopádně, ahoj lidi, jsem tu nějaký doby zpátky, já vím, můžete si být naštvaný jak chcete, ale s tím nic neudělám, prostě jsem tu dlouho nebyl. No, nechci souřadnit se píč, ale každopádně. Dneska tu nejsme proto, abych si nějak omlouval, že jsem nenatáčel, ale proto, aby jsme si zahráli. A čekáš, že mě doplníš, ale to je jedno, no tak Egg Wars. Já tě budu doplnit dole v komentáři říct jako jedinej. Jo, ty s dětským účtem, na kterým nemůžeš psát komentáře. Asi tak. Ach jo. To je ta mapa. Tam. Reálně má nejoblíbenější mapa Monkey, jako mám. Já nevím, myslím. Snakes je ještě nejoblíbenější. Já nevím, já Snakes moc co nad nemám. Já jo. A jediné, co nemám rád na té mapě, je, že se hrozně moc dobře schovává v těch listech. Takže Ender perlou na listy, když nikdo nedává pozor, je úplně nepřekonatelný. Vlastně. Jo, já jdu tady pomoct Sápkovi, jedem na dia. To by byl jako prank, kdybych ho podkopal, že? To mi jednou udělali mý spoluhráči, totální hajzlové. Kámo, stará verze, já nemůžu držet Včko. Jaj. A ven si ten syn, ty zmrde. Jo, no tak do tohohle se nebudu angažovat. Jo, takhle. Kámo, borec prostě run na cápky, kámo, tam jsou fighty. Jau? Ale má alespoň jednu věc. Ne, mě úplný hovno, a teď mě zabil modrý, vole. No, zatím bude naše obrana vajíčka jakože dost mizerná. A když říkám dost, tak myslím extrémně hodně moc. Jo, kámo, teď jsem se lek, to se byl ty, já jsem teď lek, že to nějaký nepřítel, vole. Tak se mi smál, kdyby začal hytat po mně. Jako, no. Takže pak, že v těch nových, že od té doby, co SVčka udělali, řekl bych tomu asi vlastní skin, tak poznat svého proti hráče a spoluhráče je prakticky nemožný. I jako jo. Stejně. Jako. Pozor, jo, to si, tak asi nebudu. Ne, já jsem zvyklý, že jsi třeba zelený nebo modrý nebo jo. Tak je pro mě prostě úplně jako nepřátelský vidět tu fialový. GG. Chci koupit lepší, máš meč? Ne. Tak na. To co se lek, že je naše vejce. Tak já tentokrát zase tak ani moc ne. Green egg jako. Jsem jak se říká. Green egg jako, chápeš. Tam máš ještě tak jeden gold, kdyby si chtěl. A si koupit ještě boty, protože jsem místo ti koupil 2 kalhoty. Já mám si pak utratit všechny ty goldy, co tady byly. Já jsem se za ně koupil meč. Tam bylo 9 goldů. Tak dokonce aspoň dlouho vydrží. To nevím. Že víš, jaký To nevím, to ti nemůžu slíbit. namáhavé reálně našetřit dost goldů na obsidián. Ještě když ti to tvý teammatey furt kazí. Tak jako jsem měl říct, že šetříš na obsidian. Mě teď nenapadlo, že ty goldy budeš brát, víš? Ty piču, co já jsem teď šel doma je úplně přivě. Nebo já radši zůstanu na ostrově. No tak kokot, vole, když v tom jede s tebou, vole, tak proč ho zabíjíš? Jo, oni mají ops, no tak to by bylo. Tak to jste skončili, hoši. Ne, oni mají absolutní hovno.
Kam máme zabít límejte, kurva. Ale, můžete přestat otravovat, vole. Tou rukou mě neumlátíte, chápete to? No, tak ty jsi velice piči. No tak to kámo, to je v piči, vole. Inteligentní. Tou rukou mě neumlátíte. taky mě umlátil ruku jenom protože Boris mě předtím totálně nahitoval mečem a mě zbylo prostě 1,5 hápka. Jo, tak jako se není. Co? Agresivně útočíme. Agrese a útok je naše povolání. Běžím vám na pomoc. No jo, na to Minecraft PvP fakt nejde vůbec nic. Kurva. Já jsem ho skoro vyfajtil, vole. Možná. No tak čáko je mrtvá. Píchám na to a zdrhám. Nějaký mystickým záhadem nalázou ještě oranžový, ty svině tajemný. Jestli si teď... To si děláš prdel. To si děláš prdel. No a teď si ještě vole šťouchnu do mikrofonu, do telefonu. Kámo, já jsem spadnul do vojdu a než jsem stihnul umřít, tak nám zničili postel. Ty žiješ ještě? Jo, žiju. Kámo, mám málo místa, mám Alexi. No tak to si tako tady. Kam blbne mi myš, kurva. Ale na tebe zoomnem. Ne, tak to jde na Hypixelu, že se můžu koukat tím pohledem, jako... Já se kouknu, jestli tam někdo je ještě, jo? U nás na ostrově už jako nikdo není, asi, zřejmě, no nikdo. Ještě to tady proklikám. A ty tam za rohem, já vyběhnu a tam ten cápek, který tam... Ne, tyhle jsou tenhle je na středu. Tenhle je taky tady. Jo, oni jsou všichni u oranžových. Všichni jsou oranžových. Že ty mapy nemůžeš ničit žádný bloky, takže prakticky máš šance někam dostat se jenom jednou a tou samou cestou tam a jednou a tou samou cestou. No jasně, pokud nemáš bloky. Tam padlo. Tak já půjdu někoho rašnout a asi se na to vykašlu, protože... Kámo, já dělám screenshoty místo toho, abych se zapnul ten, prostě. Tady to. To je kamera mod. Kámo, tady jsou to prostě clear záběry. Jaj. Aj, tak jdeme to. Tak jo, epickou hudbu do toho. Já, útok! Sorry, ale... To se nestalo. Sorry, ale to fakt nejde, kam se musím spát. Tak jo. A tak jo. Na tom tvým Lenovo notebooku, dostal takový notebooky, používáme na škole a stříhal jsem na něm video. Jako na práci jsou dobrý, ale na hraní jako se pěkně laguje. Taky protože to je, jakože, abych řekl pravdu, řekněme, pracovní notebook. Jako jo. No tak nevím, nám to přímo nabídlo jako hned Xbox Game Pass. No jo, stává se. No ale, kdyby se někdo na to video, což je i důvod prostě, proč jsem nebyl aktivní, chtěl podívat, tak vám dám odkaz dole v kartě. Nebo ne v kartě, tak ten kokot, karta ani není dole. Tu v popisku videa.
Prosím tě, ale rychle. Jaj. Bloky kupuj a stavaj, kámo. Nerozkazuj mi, vole, nejsi ty generál, vole, to, že máš obs, neznamená, že, vole, jsi generál tady všeho. Jenomže když nebude generál, on kdo bude generál, Kam mě se teď bugnul shift, já jsem se malám posral. Kam, to je kokot, on by do toho skočil, vole. Mě nejvíc baví používat ten Optifine, jak má ten zoom mod, to je hrozně zábavný. Jo. Teď zazoomuju na moje týmy, teď se fajtěj. Kamo, dobře. Dobře. Aha, to nezabavil. Děcko. Piči, kamo. Ne, nech mě. Kurva. Tak to vypadá, že vás šli hnedka rašnout, co? Ne, my jsme modrý. Jo no. Kam, Borče, prosím, nech... Já to jsem zaregistroval, že jsi ze začátku žil skočit do fialového týmu, tak jsem si prostě fixil, že jsi ve fialovém týmu. Jo, jasně. Aspoň fixil jsem si, že jsi ve fialovém týmu, ale celou dobu jsem koukal na ostrov modrých, jestli jdeš ke mně rašnout nebo ne. Ne. To je inteligence. Ty jsi jaký zelený, viď? Ne, určitě ne. Jo. Možná by měl cenu lhát, kdyby ses nemohl kouknout do tabu. Jako jo. Au. Tu chvíli bys možná... Ten most stavíš ty nebo Pepega? Cože? Most stavíš ty nebo tvůj týmy? Teď si nejsem jistý, no. Počkej, musím se zamyslet. Jo, aha. Jo, pojď. Jo, no tak tohle. To bylo... Choď z diadomu. Dobře, beru vlastně úkol. Teď se asi líbě bavím. Co vy máte na tom na vajcu? Myslím, že Cápek měl ops. Jo, to se máte dobře, my také máme ops. Jo, Cápek měl ops. Teď jsem se koukal po ten velkou vrstvu sandstone, kterou jsem na to naplácal. Jo, já to vidím. GG. Opatrnost nade vše. Tak pojď, Pepego. Já mám to otočil za čas drát, vole. Já se na ní nedivím, určitě si zase přesila. Ne. Kámo, já zdravím na váš ostrov, protože po mně jdou pole žlutý. A ty mě tady zabiješ, viď? No nezabiju, protože jsi silnější. Ale jinak bych tě zabiju. Já byl nahejtovaný od Pepegy, vole. A neměl jsem žrádlo. Já nevím, když já jsem čekal, že jako vždycky vyhraješ, protože jako PvP v Minecraftu umíš jakože líp než já. No, konkrétně jako když jsme na mostě. Protože no, jako... to zase na mostě umím PvP, když nepočítáme to, že se rozběhneš a uděláš kamikaze na oba dva. Umím spíš lépe jakože já. No já nevím, no, jako, ale kdo ti většinou vyhraje bridge jako na PvPčko? Ne. Co se stalo? Ne. Co za problém? Už si do tabu. Jo! Upřímnou soustrast. Pepega to lefto. Upřímnou soustrast. A my to máme žlutý. Mrtky. Já jsem kokot. Já si místo kamenného meče koupil dřevěný. Já to stojí 18 skoro. Já jsem tady zvyklý na ty Hypixelové ceny.
No. Mám tak blbou židli, vole. Ještě bloky. Jsi u sebe na ostrově? Lukáši. Haló, Alexi. Ano? Ty jsi u sebe na ostrově? No radši už ne, víš, já jsem radši zdrhl. Jsem jak si píšel, že půjdeš račnout. A tak to šlo správně. A teď jsou dvě možnosti, buď jít do ebeš, nebo potom vážně nejsi. Když baní, ještě do ebu, co se ti stane? Jako budeš docela otravný. Hm? Jo, vy nemáte ops. Aha. Překvápko. Yeah. Já s tím tak nějak počítal, ne, jako. No tak naštěstí jako ten granát jsem si nekupoval, tak co. Jsou 4 dia. Vy máte diamondy. Jo. To si milé rád vezmu. Děkuji. Jako, vy jste dobrá kolonie. Kámo, teď nevím, jestli hrajou Minecraft nebo diktátory. Jaj. Já mám věru v jediné malé věcičce. V jedné je zaprvé, že tady jako na rozdíl od Hypixelu nemáš kompas, který tě dovede k hráči. Nebo máš? Máš? Aha. Ty jsi asi trochu pokupoval, co? Ty jsi u červených? Mám ti to říct na rovinu? No. Počkej, no tak to nejsi u červených. Wait, what? WTF? Jo. Jsi někde tady. Jo. Ten stůl je tamhle trochu podezřelý. Jo. Ahoj. Ty mrtko. Ty seš kokos. Ty mrtko. Grapple, jak grapple, vole. No tak to počkej, počkej zajci. Počkej zajci. Dostaneš po palici. Jo, ty dostaneš po palici. Udělám ti z mrtvici. Tak pojďte, mrtko. Asi na tebe koupím jednu speciální věc. Teď se trošku bojím, co to je. To se máš čeho bát. Bože. Ale nemáš se čeho bát, jako. Nemáš se čeho bát, jako. Začínám se bát čím dál víc a víc. Nemáš se čeho bát. Mám takovou věc. Dá se to házet. A piči. Aha, tak co ty frajere teď? A kurva, kde jsi? No. Kámo, teď mám trochu úzkosti, vole. Ok, tak já se očipnu. Jak se tam dostala Ludmilka, no to by mě taky jako zajímalo.
Bože. Já to udělám. Já se zatím jako nebudu nějak výrazně hledat. Si nešetřím na jednu věc a pak... Jo, já si na to vím, jak tu vyzvám tak pěknou past. Tady seš. Ahoj. To je taková blbost. Jak našeho připráček, že než ho aktivuješ, tak 6krát si mi spadnu do vojdu. A máš to moc. Jakože... Já jsem měl dobře promyšlený, jenom ten hopšu prášek stojí úplně za hovno. Protože ještě teleportuje. Takže se máme kdokoliv zabít klidně v nejlepším armoru, ráně tím železným dřevěným mečem. Záme tím kdokoliv podpálit, kdokoliv schodit, pane 6krát spadnou do vojdu. Jo. A tím, že ta věc je úplně nic. Vardavství prostě hovno. Zoom nebo no. Já jsem ostrově se děje hovna. Ten zoom je jako exatle, ale užitečný. Jak jsem tam červený. Jo, ty mají teď jediný s oranžovým postavem. Teoreticky to můžu risknout, jako. Kde já tu jsou. Okay. Hele, Elixi, můžu tě něco poprosit? No. Koukni se mi k červeným, jestli mají ops. Hnedka nebude, počkej, já. Jsou hned vedle tvýho ostrova. Jo, aha, tak já jsem na to úplně špatnou stranu. Já tě zklamu, ale já tam nemůžu prostě kouknout. Jo, oni tam mají bloky, jo. Jo, sandstone. Ale já tam nemůžu kouknout, no. Ok. Ale jo, tam mají tam ops. Tak jo. Staví si A k... oranžový si kouknu. Oranžový si k ním staví. A oranžový ops nemají. No tak to běžím k oranžovým. To je mnohem chytřejší možnost, jako. Počkej. Tady na to. 7. Nebudu čekat, bude. Maximálně mě někdo zabije, něco horšího se může stát. Jo. Ale u červených fakt netuším, jestli mají nebo nemají ops. Nevím. Pojďme na jistotu. Jaká to bude? Už jsem padl, a co? Hovno se stalo. Ne. Aha. Tak myslím, já už budu muset končit. Jo, tak ahoj Lexi. Čau. A potom se těším tu dalšího videa. Jo, a jenom pro tu informaci, ten ops tam mají. Jo. Čau. To můžu.
Tak jo. To co uděláme? Týmy nám odběhli. Tady další týmy, tam možná půjdu s nima. No, zapíchám do s nima. Bože, proč to obíháte? Mám jeblo. Aha. Jablo. Už mi všechno došlo. Tak jo, půjdu si... Vážně. Wow. Ty vole. BTV. Mimochodem. Začátkem června někdy se startuje survival server, na který jsem tam whitelisnutý. Takže jsem se těšit na survival sérii. Každopádně, já jsem si chtěl koupit lepší meč. To je normální. Wow, to je moje, to mi nikdo nebyl. Fuj, tak selek. Ještě můžu koupit tohleto. No, to je možná. Proč? Jo. To jdeme risknout. A tak to ráno pícháme. Baba. Ono. Truda mu to nepadlo. Akorát. Ježišmarja, Discord tady blbne. Tak jo. A jde se na věc. Prosím. Kurva. No nic. Tak. Co bych tomu řekl jako? No nic, přeji vám hezký den a ahoj.